Tak vás tu vítám, dámy a pánové, obojetní a nerozhodnutí a máme tu The Forest. Trošku po delší době a teďka se hodně věnuju Arku. Ono jde taky o to, že tady už pomalinku za chvíli nebudu úplně mít zas tak co dělat. Vzhledem k tomu, že vlastně už máme skoro všechny věci. Mám tady nějaký ten barák, který... co to je za sloup? Ten tu nebyl. To jsou ty schody tamhle, že? Aha. Zajímavý. A já si nepamatuju, že by tady byl. No to je jedno. Co tady bych chtěl dneska dodělat? Trošičku dostavit tady toto, aby jsem si mohl vozit nahoru materiály, ale... Tyjo, musím opravit ty pasti, oni se nějak neopravili sami. Já si myslím, že po vypnutí, zapnutí by se mohli opravovat. A taky bych se chtěl asi stavit pro... Jo, nemám to tady, pro tu zahlou sekeru, takový ten cepín na horolescování. Kurňa, to mi teď dalo zabrat. No, asi se pustíme rychle tady do těch větviček, i když já jich tady zase tak po okolí nemám, tak to bude trošku náročnější. Co, to nestačí držet, to musím naťukat? Ještě, že už mám tady to rameno. Jinak by to bylo fakt šílený. Vezmeme si do ruky tohle, doufám, že to tím stále ještě jde. Dobrý, tady se nic nezměnilo. No, tímhle se sbírají ty tyčky fakt krásně. Ale toto nevím, jestli se mi chce dělat celý video. Takže možná se vydáme pro ten... pro tu sekeru celkem brzo. Ano, totiž já budu muset tady lozit za brány a to se mi úplně takhle teďka moc nechce. To je tyčka. Že jsem se lekl. To nějak nahlas. Kurňa, mě to tady zahřovalo docela jako nepříjemně hodně nahlas do uši. Co se nadělat? Pobereme ještě 20 tyček. Já možná mám nějaké tyčky dole, já se tam jdu podívat. Že bych to když tak pobral z těch zásob, nemám. Já jsem myslel, že jsem měl tady v saních. Já jsem ty saně vybral. Tak jinak, zajedeme si tamhle na to. Počkáte, já si vezmu ale radši sekeru do ruky. Tohle tady musím zrušit, teď když to takhle už nefunguje. Zajedeme si na to, na tyčky a vyrazíme pro tu sekeru. Ty tyčky nazbírám po cestě jen tak. To je jedno. Škoda, že ty se nedají nějak posílat v nějakým balíčku nebo něco. Tak omrkneme, jak to tady vypadá. Tady žádný kanibal, nic. Celá pohodička. Tady si naberem teda ty tyčky doplním. To je strašně krásně s tímhle. To mám fakt rád, že to mám hroznou radost, hlavně, že jsem na to přišel. Žádný plýtvání staminy. Krásně jenom párkrát klepnete a bum bum. Ona, ta katana je na tohle taky docela výborná, ale upřímně ta stamina jde strašně rychle dolů. Ne, co tam je, to jsou houbičky nějaký. To už mám plný? Dobrý. Svezem se zpátky ještě. A ne, no, kam chodí na tyčky takhle nejbliž. Tam je blízko jedno místo, ale tam bych musel ze saněma asi. Tam je jedno místo, kde je hodně tyček mám. Tam tím směrem je takový jezírko, to mě ukázal ten kamarád, tady jsem s ním hrával. A teďka s ním hraju Ark. Takže možná bych mohl zaběhnout tam, jo, půjdem se tam podívat. Půjdem se tam mrknout. Já to tady doklikám. Mám jednu postavenou a já bych potřeboval ještě tři tyčky, abych to pak doplnil to, ale to je jedno. Jak přelezu na druhou stranu? Ten kámen už tady tak snadno nepřeskočím. Využijeme tady tohohle teď. Asi jo, no. To tady víceméně teďka k tomu tak slouží na přelízání, no. Ona začíná noc? Já mám na tu noc nějakou poslední dobou smůlu. Fakt jo, začíná. Dobrý, tak ještě k tomu jezírku nepůjdem. Naberu tady tyčky jenom tak někde za tím za rohem tady ještě a vrátím se domů. Doufám, že na mě žádní kanibalové nějak nenaběhnou, protože teďka moc nemám náladu to tady řešit. Jo jo, protože bohužel moje kamenné budovy už nefungují tak jak dřív.
A to mě hrozně štve, to mě tak mrzí, že jsem se s nima dělal. To jsem nejklidně mohl nechat i dřeva, teď už je úplně jedno, že? Ach jo. Napadla mě udělat ještě tady, třetí vrstu z pasti nějak lepší, no. Před tímhle ještě. Ale nevím, jestli to má úplně cenu, no. Asi to nechám, jak to je. Víceméně tady už nějak dožijem, já už tam toho zase tak moc stavět nehodlám, už spíš chci jenom doprolist nějaký další jeskyně a půjdem pro Timmyho brzo, no. Ještě mám v plánu určitě do dvou jeskyní, než půjdu pro Timmyho a pak se uvidí, ještě vlastně možná někde jedno místo je, který bych chtěl najít. Jo, ještě tu pistol! Jasně, máte pravdu. Mohl bych sesbírat všechny části té pistole. Já už jsem jeden našel někde. Kdybych si pamatoval, kde já, jestli to bylo na videu. Chybělo mi tři tyčky, tamhle dvě vidím a jednu ještě to a doděláme aspoň tenhle. Ježiš, to sekero to trvá. A tady jsou další tyčky, výborně. A co ještě ten hadr? Dobrý. Na love rip asi na to kašlu teďka. Jdeme přes... já můžu přespat i tady. Ne, to je ten, u toho se to může jenom ukládat. Když přespím, tak se mi rozpadne, já si ho tam zatím rád nechávám na to ukládání. Přespím, já si to uložím. Třeba sem. A nevím, a přespím. A já myslím, chvilku jsem tady neviděl nějak vodu a viděl jsem ty ryby, to bylo zajímavé. Najíme se, napijeme se, moment, co děláme, já jsem chtěl se jít napít z vody, rovnou do vody, zvyklej sárku. A můžete pít i z moře, trošku zvláštní, proč ne? A my se teda vydáme teďka pro tu sekeru, hurá. Svezeme se tady na tom lánu, to mě stejně forbaví, to je paráda. Tohle bych tady chtěl postavit trochu víc ještě možná, než to ukončíme. Tady bychom ještě někde mohli něco udělat. Škoda, že teďka nemám úplně na to hraní, tady toho už tolik čas. Mě ten ark zase opět chytl tak, jak dřív, hodně. Čekaj, kam já běžím? Když to mám jsou úplně hloupej. Když to je úplně na druhou stranu. To nevadí. Já jsem sem běžel schválně, já jsem se chtěl jenom svést. No ale... A mě to zhodí ještě dozadu, já pokračuju, ty klády ne, ty zajímavé. Pro tebe je všechno zajímavý. Teď se dá skákat za roh, ale nepovedlo se mi to, no tak vylez to tady. Myslím si, že kanibal, tam mají ten Fijis jenom. Armor máme plný, já si myslím, že se můžu v klidu vydat. Já udělám ještě jednu nepatrnou věc. To ne? Už nejde? A jedno. Mně to takhle vlastně stačí. To je, abych si to mohl zapálit potom a používat na obranu. No, jak to vypadá? Tady je to prázdný, takže... Jujdo. Aha, to je docela asi vejška, no. Budou mi stačit tyhle? Budou. Kurně taky plýtvání, to nevadí, já to nebudu potřebovat, já přece zas tak neumírám, že? Mám sebou to... Sebou armory, mám sebou tři tyhle a pět těchhle, no dobře, no. Tady ani nevím, kam to vede, zatím to zjišťovat nehodlám úplně a my jdeme pro ten cepín. Já si to tady uložím, třeba sem. To kdybych to zvoral, však mě znáte. A my jdeme rovnou tam. Ano, ten cepín je tady, kdy jsem točil motorovku. Bohužel jsem to nevěděl a mohl jsem to udělat všechno při jednom, ale co se dá dělat. My slaníme tady dolů, doufám, že toto je ta správná jeskyně na motorovku, nejsem si teďka úplně jistý. Snad jo. Jeď. Doufám, že toto není katana. Kurně, já v tom mám teďka docela chaos. Ne, toto je motorovka určitě. Jo, katana je někde jinde, dobrý. Já trošku, už se mi to tady začíná plíst, už jsem to chvilku nehrál a už je to docela poznat, ono stačí chvilička.
Dobře, toto ještě taky slaním. Teoreticky tady bych to možná i skočil až do vody, ale riskovat to určitě nehodlám. Tak a v dalším videu bych chtěl jít pro tu poslední sekeru, co nemám, Rusty X. Tak uvidíme, no. Tak já jsem tady, tady myslím, že je to zbytečný, tady to na, jak frajer sklouzneme takhle, bez ztráty životu, doplníme benzín. Mám? Dobrý, my si to tady zrovna uložíme, když už si tady připíšu ten safe venku tam, to je jedno. Motorovka tu nová není. Já si nic dělat. A my pokračujeme tudy dál. Dobrý, mám 10 minut, to je v pohodě. Já si světlo nechám zaplý. Co je? Se skrčuje se s kontrolem. Kurňa, v každý hře nastavení jiný. A předělávat se mi to samozřejmě nechce. Tady můžu doplnit tyčky, to je dobrý. O kosti. Doplníme tady všecko. Je paráda, že mám teďka už to... To rameno pro ten mikrofon. Vy byste už teďka neměli slyšet, jak tady zbrkle mačkám Ečko. Doufám teda. No, no tak pozdě k tomu alkoholu. Vědíš, že jsou tady, uvědomit si, že jsou tady léky, tak jsem se mohl hýlnout těma lékama. Mimochodem tady dolů se dá ziskákat, já už jsem to zkoušel, nevím, jestli to teď neměnili trošku, ale šlo to. Povedlo se mi dostat jen tak se tam nakouknout dolů. Tam jsem našel mačetu u toho vrtulníku, ale pak jsem to samozřejmě musel načítat. A nevím, kudy to vezmem, potom až půjdem k Timimu, ale možná to vemu tudy. Se ještě uvidí, tak. My jdem dál, teď pokračujeme a já doufám, že si to dobře pamatuju, protože já už jsem byl docela dávno v multiplayeru a já nevím, jestli si to ještě úplně pamatuju, ale já doufám, že tady se nikde nedalo jít špatně, no. Já tam slyším děcka hopsat někde, ale nevidím je. Ak si jedem dolů, uvidíme, co se bude dít. Vím, že tam pár kanibalů potom později by si bylo, takže já bych měl být opatrný. Ty děcka už vidím tady. A zdá se mi to, nebo tam vidím něco i velkýho. Já nemám zápalný šíp. Jak se mi to mohlo stát? To nevadí, oni půjdou udělat i z těchhle, že? Přepneme. Zapálíme. To nejde. Co je? Dobrý, už to jde. No se mi to docela hrozně rádo buguje, totiž tady tohle. Jo, to je mrtvý tělo, to co tam vidím se houpá. To není nějaký ten. Tak to jste měli říct dřív. Děláme to jinak. Ty děcka trošku zžehneme takhle. Já doufám, že takhle trefím v obě tamty. Nejsem si jistý, jak jsem se trefil, vezmeme... Jo, je to kanibál, pozor, on tam byl jeden. No, zapal mi to, já už se s ním pak vypořádám jedna radost, touhle sekerou. Hop. A je to. Výborně, toto už se mi doto. Víte co, já nejsem zase nějaký moc velký dobrý bojovník, takže já radši, když můžu... Pojď, pojď ty vohavnosti. Když si vezmu šíp a pokračujeme dál. Kurň, já tak strašně nerad chodím do těchhle jeskyní sám. Já teď nevím, tady se nikde asi nedá slyšet, takže... Ale to je celkem velká jeskyně toto tady. Já myslím, že jsme šli tudy, jestli se dobře pamatuju. Skrce. Vy teď nevím, jestli tady kurněte hluku. Vy to asi neuslyšíte tak nahlas, jak já teďka. Tady se musí skočit, jestli se to dobře pamatuju. Wow, dobrý. Tady se dalo vzít hodinky, jo. Já tady mám fakt hodně hluku teďka. Nevím, jak jste na tom vy, ale já to teda slyším strašně. Všiml jsem si ve svých videích, že vy míváte docela stlumený zvuky.
A teď něco slyším. A já teď nevím, jestli mám jít tam nebo už tady. Dobře, no, tak zkusíme jít sem. Wow. Ne, něco seklo. Wow, to děcko mě nějak bralo docela dost. Těch je tady hodně. To se mi ani trochu nelíbí. Zapálíme poch... Já to nejde, já držím v ruce toto, že? Já nic nevidím. Moment. Moment. Vrátíme se sem. Já si takhle přehodím toto. A doufám, že to půjde zapálit. Ten zapalovač, kde je ten zapalovač? Dobrý. Teďka se cítím trošku ušlíp. Je to sranda, co? Se mnou. Já a souboje nic moc, já vím. Wow! Wow! Kde mám armor? Ježiš, toto ještě žije nebo ne? Toto je mrtvý, že ano? Tyhle uhořeli, jedno jsem zhodil a jedno jsem zabil a zhodil. Dobře, můžeme postoupit dál. Ještě tady byli ti dva kanibalové, ne? Ještě jedno děcko slyším někde. Pozor, pozor. A ono mi to dohořelo. To nevadí, já už ho zvládnu i tak, pána. No, zabij ho. Počkej, on ještě žije? Žil. Tak, dobrý. A, jo, jdu dobře, tady je. Oni je vždycky tak pěkně osvětlujou, že? Tak jo. Už ho máme. Tady jsem od krve, co se dá dělat? Musím ho mít v ruce? Asi jo, teda. Podívejte se, mi lezem. Akorát, že já si nejsem úplně jistý, kam tady máme. Ještě trošku vejš. Trošku níž. A já si myslím, že tady se normálně můžu už pustit, ne? Jo. Teď jsme vylezli do vyšších pater, já si vezmu radši tuhle sekeru do ruky a... Nevidím důvod, proč si ji nezapálit už teď. No, už je tady zase slyším. Jojde, a vás tady si je 4? Zkusíme to co nejrychleji snížit na 3. Dobře, oni furt ještě žijou tady tihle. No tak. No, sekně ho. Tady tohle vyřiď rychle. Wow. No, moje životy, kde mám svoje životy? Já bych potřeboval... Jak když vlezu do inventáře, tak je to v pohodě, že jo? Oni by teďka měli být neaktivní. No, honem, zapal to. Vyřeším ještě tady tohle pána a teď i tohle. Já když mám takhle zapáleno sekeru, tak to jsou machr, no. To se nebojím nikoho. Ty jsi taky mrtvý? No, asi jo. Já bych si s dovolením opět tady tu sekeru zase vybavil látkou. A preventivně ji zapálil, ale já mám pocit, že tady už nebudou další. Uvidíme. Jdem dál. Jdem to tady trošku proskoumat, když už jsou tady. Ale klaciky. Ty činky, ty jsou celkem k ničemu. Tohle visí pán, to by mohl být nějaký z dalších pasažérů. Zapíše se mi nebo ne? Já nevím, jak to přesně s tím funguje, jo, no. Ne, to nevypadá na pasažéra. To vypadá na nějakýho tady, co tady lozil. Jak se jim říká, takový ti, co lozijou v těch jeskyních. Tak něco takového to vypadá, že on je. Já tam slyším nepříjemný zvuky. Aha. Nemám baterky. To je někdo? Tady. No ty vody se mi moc nechce.
Zkusíme to tady přes... Já jsem tam padl. Já jsem to chtěl přeskočit. Tamhle to vypadá, že se zase bude muset líst nahoru, což znamená, že už tady... Já tam zaspadl. Já nemůžu skákat, nebo co to je? Ale bedinka. Prázdná bedinka. Takovou bedinku jsem vždycky chtěl. Tak jo, my můžeme tady pokračovat nahoru. Počkat, já si to tady prohlídnu. To vypadá, že se leze tamhle. Já si totiž moc nepamatuju a já bych... Ono je tam docela špatně vidět potom, když to máte na sobě. Teda, když jste na té zdi, ne. Když ta zeď vás má na sobě. To je to slovo, co jsem chtěl říct. Já bych si měl doplnit životy, mimochodem, jestli to vidíte dobře. A, přesouvej se. Já si úplně nejsou jistý, kam tady mám líst. Vypadá to, že tady nahoru. Teď asi do boku a tady na tu římsu předpokládám, že mám sly. Hele, lano. Paráda. Další klaciky, vezmeme si do ruky toto. A já doufám, že bych si tady mohl troufnout... Doplním si hlad a doplním si armor aspoň. Doma nadělám novej, to v pohodě. A tady to vypadá jako konec, že tady budeme líst nahoru muset. Já. Tak jdem na vrch. Co to je vůbec toto? Je to odporný... To jsou srdce? By mohlo být srdíčko, no jo? To budou srdíčka. Já schovám lampičku, že nepotřebujem, les nahoru. Půjdem ze staminou rychle. Ty brďo, já ještě potřebuji pozbírat 97 tyček. Jenom tady v jeskyni teďka se nabral zatím jen 19, to je strašný. Natáčím 20 minut, no, tak já si myslím, že to je možná tak akorát na video. Já bych se vrátil ještě dom a dostavil tam trošičku ty na tom výtahu. Ono taky záleží, kde vylezu. Mám i tam tím směrem, tím jsem si jediný místej. Absolutně netuším, kde to jsou. Ale řekl bych, že budu na druhém ostrově, jakoby. Mhm. To tak vypadá, že jo, no. Dobrý, že je stále ještě den, tady. Jo, želva. Nevím, jak je zabít. I když už fláknu přes hlavu, ona to přežije vždycky, potvora. Kde to přelezem na druhou stranu? Ještěrka. Pozdě, chcel jsem si doplnit armor. Teď budu muset hodně zabít ještěrek. Mimochodem, já jsem byl nedávno ještě od krve, že? A nevím, jestli jsem pak lez do vody. Ale když už teda jsou takhle v tom... No já tady to nějak... změnili zase. Já potřebuji aloe vera zežrat. To je tady, mimochodem. Tady ten listeček mi tady fakt vadí, teda. To doufám daj pryč. Já ho tam nechci. Ten tam určitě nebyl, to změnili teďka v tom patchu. Říkám, ten patch zničil, co mohl. Co už, co se dá dělat? My bychom se měli teďka objevit u ty velký dňury. Takže ho oběhneme tady zleva. Už mám to? Aha, já už mám 20 tyček. Oběhne mu tady v klidu zleva a tam se objevíme skoro doma, to bude v pohodě. Já po cestě, co můžu udělat? Tyčky mám, takže asi zas tak nic moc. Přemýšlím, jestli jsem někdy tudyma přesně šel. Ještěrko! Cena! Ano, staminu, máš štěstí. Nebo máš smůlu. Další ještěrka. Aha, já si myslím, že tam mám voštěp. Jo, tady mám medikamenty, dobře. Tady mám luk. Ach jo, právě jsem zežíral zbytečně medikament. Jo, tady jsem teďka jednu vyplašil. Já ani tak nepotřebuji na maso, jako spíš na armor. Naklikám si ho a ještě potom jeden bych bral. Uvidíme, no. Nechám si luk v ruce, když potkám kanibaly, tak to rychle přepnu, to je v pohodě. Ještěrka! Dobrý, já jsem měl strach, že se rozuteče, tak jsem rychle střílel trošku předňu. A ono to vyšlo.
Maso kašlu, já mám docela dost ryb. Já z těch ryb mám dobrou obživu. Je, hele, srnka, běž pryč. A tu jsem zabít mohl, z něj hodně masa. Mohl jsem si vzít voštěp do ruky a sejmout. Tak je to ještě daleko ke mně. Když půjdu tudy, tak se tam už za chvilku, ne? Už je vidět budova. A já jsem tady slyšel divný zvuk. Doufám, že to byl vítr. A ne mutant. Pozor, pozor. Vidíte ho tam? Oni tam postavili effigies. Wow. Ne, mě se teďka s váma hoši vůbec zhrvat nechce, ale já bych chtěl vyzkoušet, jak zvládáte tady bojovat proti kamenu. Co děláš vevnitř? Jak se mě dostal dovnitř? Mě to fakt nebaví s nima. Nejdřív, já se s váma chci rozloučit a nechci s nima vůbec bojovat. Já doufám, že... Les nahoru, dělej. Dobrý. Tady by na mě snad neměli moc být schopni se dostat a mohl bych ji ustřílet z klidu z luku. Tam se mi prochází ho vevnitř? Tak to jsem přišel o maso. No nic no. Já bych to udělal teď následovně. Já se tady s váma rozloučím a s nima se vypořádám, takže si to uložím a načtu. Co na mě koukáš tak škaredě? Když je tady docela moc a mi se s nima fakt bojovat teďka nechce. Takže pokud nemáte, dejte odběr. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru. A mějte se hezky. Čaute.